jednou tady přistála helikoptéra, to vím. Těsně vedle baráku, ale to je to jediné, co vím. Takových těch různých projevů nevraživosti je v této společnosti tolik, že asi těžko by mohl někdo říct, by mohl prohlásit, že jako lidi se mají všeobecně mezi sebou rádi a že ta tolerance mezi lidma má nějakou úroveň vyšší. Já vím tady o školách, že tady nějaké bomby byly, ale o tom, že by byl na Klauze nějaký atentát, to vůbec ne. To připadá, o tom pomovím atentátu, to tady jako nevím, ale připadá mně, že tady jaksi v té naší společnosti teď vzhledem k těm volbám vyvřelo něco. Někdo snad má strach z něčeho. Tak mně to připadá. Já tam bydlím v té ulici, no, taky. Ale neslyšela jsem, ale lidi mají takový řeči všelijaký pitomí. Podívejte se, každá osobnost, ať už tady v tom kladném smyslu nebo záporném, to je od osobnost, má vždycky tyhle ty vlastnosti, že jo. No tak vadí, pochopitelně. Takový ty šedý myšky, ty nevadí. Ty průrazný typy. To by přece zbourali celý barák, a ne pana Klauze. To je přece úplně blbost, ne? No, to je blbost. Ty lidi jsou pitomí. Tady to je, ať jsme sousedi z baráku nebo takhle, tak tady já myslím, že to je všechno tou závistí, jako jeden druhýmu. Záviděj, třeba vyšší postavení, peníze, třeba jak chodí oblíkaný, že se ráno usmívá, když jde do práce. Všechno možný, jo. Těžko říct, nevím. No, pan Klaus tady bydlí, že jo, na proseku. Nevím, co mu závidějí. On tady nebydlí. Ale jo, někdo to tady říkal. Někdo to tady říkal, že tady někde bydlí vzadu. Já nevím o ničem. Víme, že bydlí na proseku. A myslíte, že tam bydlí? No, myslím si, že ne. Pre jo, no. On bydlí taky na konci naší ulice, na konci, ale taky jako, jenom, že má celý patro, taky říkali. No, kde bydlí v tom malinkým třípokojáku. No, tam právě, že má celý patro, já jsem říkal, já jsem ale neslyšela z věčku, že by tam látili beton, to se jako, no, počkým třípokojáku, co my, to jsou ty nejmenší, ty nejubožejší, který tady jsou. Kamarádka se mu dívá na balkon, ta bydlí tam v Novoborský, takže. Potkávám se s ním velice často, takže si myslím, že tady zatím bydlí, protože tím, že dělá domovního důvěrníka, takže taky navštěvuju lidi v baráku, takže zatím stále bydlí. Thank you.
to tady, když jsme se učili, tak jako teďka jsem někdo přiběh, nějaký učitel a říkal, že prý někdo vyhrožoval, že ve sklepě, v baráku v ulici Českolipský, kde bydlí Klaus, takže je tam položen jeden gram Semtexu ve sklepě. Bomby, to pro mě není řešení. To je pro mě blbost. To je ubohost člověka, který prostě neví, co má dělat a bojí se sám otevřeně něco projevit, tak vyhrožuje. Nějak tak, nevím. No, psychopati, normálně. Psychopati, kteří tak nevypadají na první pohled, ale zřejmě jsou. Bobo, nepleť se do toho. Je to hrozný a ticho, prosím tě. Takže je to tragický, ale opravdu nenormální lidi. Říct třeba jen, že to byli komunisti nebo že to byli republikáni, to si myslím, že nejde říct. Je spousta dalších, který prostě třeba mají zájem na tom, aby to tady neprobíhalo tak, jak by to probíhat mělo. No tak za těmi normálními lidmi, teda nenormálními, můžou stát ti, kteří si je najali. To taky možný. Semtexy a takovýhle věci. A řekla bych, že je to dost jasný. Jejich seznamy teďka vycházejí. Prosím. Mě to nezajímá. Pokud mě to nebouchne pod nohama, tak je mi to ukradený. A když vám to bouchne? Už mě to bude jedno. Někdo se bojí, že asi politicky neuspěje. Tak vytváří fámy, jako to bylo, že jo, aby se lidi báli. To je přesně asi ono, si myslím. Že se mají lidi spíš rádi, nebo ne? Ne, spíš ne. Nemají. Nemají. Nemají se moc rádi. Akorát. Že tak, když se měli rádi, tak si tady nedělají takové nějaké věci, že by se nemlátili a by neházeli po sobě nějaké ty bomby nebo co. A neválčili by mezi sebou. Bylo by víc míru, no, ale nemají se moc rádi lidi jako mezi sebou. Rasisti jsou a to není dobrý. Bude to lepší? Bude. Jo, to jo, protože za chvilku bude mít každý stejný podmínky, že budou mít, já nevím, auta, stejný podmínky a už lidi se na to zvyknou. Teď je překlad, ten, kdo je bohatší, tak prostě má smůlu, no. Podle mě to bude lepší až za dost dlouho, já nevím. Pár let, no, 5 roků. Až se komouši dostanou zvány, tak. Bude to lepší určitě. Já si myslím, že to lepší, no, bude o něco, ale stejnak rasismus bude vždycky, si myslím. Protože tím nic jak by to chtěli vyřešit? Já nevím, proč existují rasisti, ať se mají rádi, no, ale zločin a tohle všechno bude, moc se to nezmění asi. Třeba u nás teďko se jako hodně rozvíjí fašismus a já proti tomu brojím i tady s kamarádama, protože si myslíme, že to prostě není dobrý, že to je věc, proti který by se měl prostě zbouřit každý člověk. Nejen proti komunismu, což je teď populární, ale i proti těmhle přežitým formám totality, jako je fašismus třeba. Co můžem čekat? Člověka by se bál ve 4 hodiny jít odsaď domů sám. Bojíme se, no. Jinak nic. Proto nás je tady, aby jsme se do nich dali, že jo? Aby jsme se nebáli. Co pak 14 ženských se bude brát takový vejrostku. No ano, my se máme rádi, povídáme si, ať je to hezký nebo ošklivý a chodíme sem každý den, když je počasí a máme to jako parlament. Já si myslím, že Češi jsou už prostě taková povaha, jsou povahou sraby, si myslím já. Je to vidět třeba na tom, když Pančuru odsoudili, že jo, teďko bylo výročí v pondělí a když ho odsoudili a popravili ho, tak hned na druhý den se sešla na Staroměstském náměstí obrovská demonstrace lidí, kteří podporovali fašismus. Já si myslím, je to vidět třeba na tom Václavském náměstí, za každého režimu se dokázalo zaplnit Václavský náměstí lidma, kteří sympatizovali s tím režimem, který byl zrovna nastolený. Já si myslím, že
jakože Češi jako národ nejsou dobrý. Vždycky je nahoru dostane akorát pár lidí, který uznává svět. Tomu se dá oponovat tím, že prostě v určitých jako fázích třeba toho vývoje nebo v určitých situacích ty Češi, jako když prostě šlo určitou věc, která byla pro ně důležitý, tak byli se schopní prostě semknout. A zase, no, sice na chvíli, ale prostě, kdyby to možná trvalo díl, tak by se možná, jako, tak by mezi nima prostě ta vzájemnost byla třeba větší, ale a myslím si, že v určitých prostě chvílích jsou ty Češi jako schopní se zasadit jeden za druhýho, jo. Je prostě v současné době i v minulosti, no. Takže jako nevidím prostě tuhle krizi zase tak hlubokou, no. No, bylo to asi v 9 hodin večer, no a přišli nám policie, nám přišla sdělit, že máme v baráku pumu, tak aby jsme opustili okamžitě byt. No tak člověk, co si veme, bylo večer poměrně chladno, no tak každý akorát tak stačí zbalit deku nebo něco teplejšího, že jsme nevěděli, jak budeme dlouho venku. No a bylo připraveno ubytování tadyhle ve škole, no tak někdo tam šel, někdo prostě po různu, že jo. No a asi po 2 hodinách pak jsme se teda mohli vrátit, jo. No ale řeknu vám takový nepříjemný pocit, protože člověk neví, je to hec, je to pravda. No takže to, co málo máte v bytě, tak moc televizi si na záda nevemete, že jo, tak akorát říkám to teplý v oblečení a ven, no. No a po druhý to bylo něco podobného. No ale člověk má takový pocity smíšený, že jo, protože nemůže prostě věřit jenom tomu, že to jsou výhrušky, musí počítat i s tím nejhorším. Ovšem je to taková, bych řekl, dost zoufalá akce od těch lidí. Jak to bylo, jako obvykle. Výhružný telefonát, že přijeli jsme na místo, zde už probíhala akce v plném proudu. Bohužel vzhledem teda k osobě, že, které se ta hrozba týkala, tak byla braná vážněji, že, takže se tak k ní přiskupovalo, takže na místo byla přivolaná i vozidla záchranné služby, vozidla od pražských hasičů, že prováděla se evakuace jak vlastního nebo respektive části domu, jo, vchod, kde teda pan ministr bydlí, takže i ostatní. No, asi to nebylo veselý, protože jsme museli vyklízet, že i rodiny s malými dětmi. Snažili jsme se jim zajistit náhradní ubytování, to ne, ale aspoň místo, kde by mohli přečkat, že, protože to byla skutečně pozdní noční hodiny. Nebylo to příjemné. Je hrozný, když vás v 9 hodin večer prostě zazvoní a opuste byt, jo, jako s malým prckem. No jo, ale stokrát to může být falešný a po 101. to vyletí, jo. Takže radši jsme sebrali malou a jeli jsme pryč. Jsme takovej kuriozní případ, protože my jsme se to dozvěděli až hodinu potom, co všichni byli evakuovaní, protože my jsme si udělali svůj vlastní program, takže jsme měli zhasnout to a nikdo nevěděl, že jsme doma, jo. Takže až v 9 hodin večer nás teprve, když jsme rozsvítili, tak nám to přišli oznámit, no. Tak nás burcovali pěkně. Jak to vypadalo, no, tak bylo to tady zajímavý kolem všude. Akorát nás překvapilo, že třeba ani vedlejší vchod nebyl teda evakuovaný, protože kdyby se něco stalo, tak myslím, že ten vedlejší vchod by na tom nebyl zrovna moc nejlíp taky jako tenhle ten, no. Já osobně si myslím, že jakákoliv hrozba tohoto druhu je zákeřná, jo. Trpí s tím spousta lidí v okolí, kteří s tím vůbec nemají co dělat.
jo, který klidně spějí, najednou je policie zburcuje, že jo, vyhodí ven a ani 3-4 hodiny nesmějí domů, že jo. Ráno musí jít do zaměstnání bez jakýkoliv omluvy, bez ničeho. Kam je to bezohledný, je to krutý. Tady u nás je všechno možný takový, tak já nevím, no. Závist je nenávist, to je... Některým lidem pomoh, ale spousta těch lidí, jako těch starších, kteří jako už nemají šanci se uplatnit, tak těm už jsou opravdu na ně jako naštvaný, no. Jako, když se podíváte i po fabrikách, třeba u nás v práci, ty lidi, kteří jdou do důchodu a ty Němčoři, co tam s náma, co jsme s těma akciovka, co s náma dělají, tak jako opravdu. Je to špatný, no. Pro určitou vrstvu lidí je to špatný a pro určitou vrstvu lidí je tohle ten způsob tady tohle z té ekonomiky dobrý, no. Ty starý paní, ty prostě, ty se měli za komunistů dobře, jo. Teďko, jak jsou od těch 40 do těch 60 let, no až do smrti ty lidi, tak ty se, teďko oni říkají za ty komunisty, proto, já s nimi jako souhlasím, protože k čemu oni, už jim je třeba nějaký, že můžou cestovat, když oni třeba chodí v oberlích. Já s těma starýma lidma souhlasím a zase, aby jako nadávali na nějaký tyhle politiky, tak to ne, ale úplně s těma souhlasím, že oni jako nadávají, že se nemůžou nic koupit, ale teď kdyby, k čemu jim to je, jo? Že můžou jezdit za hranice, nebo že tam tady je víc společností s počítačem a oni už to nepotřebují, oni potřebují si koupit za peníze rohlík, aby se dobře nejedli a ne, aby mohli cestovat z holí někam do lesa, že? Ale kde pak? My vám každou chvíli přidají, prosím vás, tak co chcete? No já tolik nemám, mě tolik nepřidali. Já jsem furt měla celý 10, 12, 56 korun. Starají se komunistí, nepřidali nic a bylo to dobrý. Já si myslím, že teď potřebujeme, aby jsme se měli špatně, aby jsme se potom mohli mít dobře právě. Jo. Nevím. Máte vy na něco zlost? Já mám zlost na všecko. Já myslím, že to dělá správně. No, protože všichni by chtěli okamžitě všechno nejlepší a on to dělá tak jako potroška, že nepůjde to prostě rychle. To nejde, to neudělá nikdo. Jednak na to nejsou finance a za druhý taky málo lidí. Všichni lidi tady jsou taky ve zmatku, tady je bordel totiž, jako. Tady nikdo neví, co jako má dělat, nemůže nikdo nikomu věřit, jo. Vy to točíte, ale nevadí, nechám vás to točit. Ten školák onehdy, on to zdůvodnil, že se mu nechtělo do školy a věděl, že budou naši hledat bombu, tak že bude mít volno ten den. A když to dělají dospělí? No, když to dělají dospělí, tak jsou hodně hloupí. My nevíme vlastně, co chcem. Rozumíte mi? Když prší, chceme, aby bylo sluníčko, a když je sluníčko, chceme, aby pršelo. Naschánou. Všichni lidi tady jsou taky ve zmatku, tady je bordel totiž, jako. Tady nikdo neví, co jako má dělat, nemůže nikdo nikomu věřit, jo. Lidi jsou prostě, nic nevědí. Jednou tady přistála helikoptéra, to vím, těsně vedle baráku, ale to je to jediné, co vím.